No. Takže dýmavost elektronické cigarety Elboro. Dávám tam novou náplň. Kápnu likvid na atomizér. Baterie je nabitá, jedaná nová náplň, pardon, takhle. Pomalé, dlouhé šluky. Stále ta samá cigareta Elboro. Důležitý je způsob kouření. To znamená pomalýma, dlouhejma, táhlejma šlukama. Nemusí se silou, naopak jemně, ale dlouze. Takhle bude dýmat minimálně 100 potažení. Děkuji.